Dobrý den, tady Sucha. Dobrý den, Vlastík Brůček Plamínek, já vás zdravím, co pro vás můžu udělat? No, já volám z úřadu vlády, přiznám a chtěla bych vědět, moji šéfové, pan Sobotka s Babišem, slibovali, že v červenci nastane to odtemnění, to, kdy se ty lidi z internetu dozvědí, jak města a stát utrácejí daně, a nějak se to nestihlo. A tak jsem si říkala, jestli byste se mi nemohl podívat do kuličky, jestli to vůbec proběhne, to odtemnění. Protože bych ráda odjela s rodinou na dovolenou a když odjedu, chtěla bych mít jistotu. Tak paní Suchá, já vás možná potěším, protože na dovolenou v létě odjet můžete. Protože šance, že by zákon byl v létě schválen, tady je velmi nízká, ale ukazuje se mi, že další hlasování následně už tento zákon schválí. To znamená, že tak od září dál už bych doporučoval nikam nejezdit. A myslím si, že to bude nejenom pro vás, ale pro většinu občanů naší republiky velká úleva, poněvadž se prosvětlí veškeré ty lobbystické maníry za hranou zákona. Myslíte, že bych se vás ještě mohla na něco zeptat? Oni totiž lidi říkají, že Babiš se Sobotkou to vlastně vůbec nechtějí, to odtemnění. A myslíte, že byste se mi na ně podíval, třeba skrze kivadýlko? Takže pan Babiš bude první, kterého teda budu zde analyzovat. Pokud si navnímám pana Babiše, paradoxně pan Babiš s tím problém nemá. Což je trošku možná nelogické, ale pan Babiš není proti. Je tady skupina zhruba 22 lidí v jeho okolí, které to mají snahu vetovat, ale neuspějí. U pana Sobotky, tam je to hodně maskované, panu Sobotkovi se to nehodí, nicméně naopak zase bude většina lidí v jeho straně, kteří si to budou přát, takže nakonec to projde. Byť teda s větším úsilím, ale projde. Snad to vyjde. Mějte se hezky, děkuju vám ještě jednou, nashledanou. Kam jdeš, Andreji? Kam jdeš, Andreji? So, Sobotko! Neutíkej přede mnou, ko, rubce!